Takže dobrý den, vítejte na našem kanále, na ZKČ Let's Plays. Já jsem Polas, tady je můj kolega Skorp. Ahoj. Ano. My dva tady budeme, teďka máme kanál, jsme oba dva admini kanálu ZKČ Let's Plays. Budeme vlastně sem na to ZKČ Let's Plays, budeme točit videa, především Let's Playe. A tak podobné věci prostě týkající se her. Potom tady už my jsme dva jsme se dohodli, že na jedné sérii, a to bude série na co, Skorpe? Na Civilizaci 5! Ano, na multiplayer Civilizace 5 ještě. No, to bude hrozná sranda. Tak, to si všichni užijete. Tak, potom ještě jsme se teda rozhodli, že bychom natočili ještě možná sérii na všechny možné free-to-play hry, až já nevím, všechny možný. Já nevím, teďka mi napadá Dota, co napadá tebe? No já nevím, mě napadá všechno od A až do Z. Aha, no tak to je super. Tak tady potom mám to někdy může vyjmenovat všechno. Tak, jinak zatím tady jsme na tomto kanále jenom dva, to jsem já a Skorp. Ale chtěli bychom ještě naverbovat aspoň kolik lidí, aspoň nějakých pár lidí. Tři. A takže budeme... Plus. Takže budeme volat všem, co máme v kontaktech, aby jsme jako jim, a budeme je verbovat, jo. A to ještě natočíme, takže to všichni uvidíte, jak výborně se nám to povedlo, že jo? Skorpe. Ano, to uvidíte úplně perfektně, protože nám to... Nepůjde. Nepůjde. Ano. A. My jsme tak strašně přesvědčivá dvojka, víš co? Jo, no, my prostě, hele, půjdeš, a no, on řekne, hele, ty vole, k tím borcům, tím musím, jo, to prostě je to jsou ty nejlepší deže na světě. Ano, tak pokračujem. Tak, super, jo, jinak odbočili jsme od tématu asi. Takže Skorpe, chceš ještě něco říct? Ne, samozřejmě ano. Chci vám říct ještě to ohledně těch her. Ohledně těch herních videí. Tak samozřejmě můžete napsat do toho. Prostě do chatu. A napište určitě, jakou hru máme napsat. Prostě do komentáře pod video. Napište nějakou určitou hru, je jedno jakou. Prostě, možná si seženem, anebo vám řekneme prostě, ne, nemáme. A nebo free to play, když vyberete free to play hru, tak ta bude třeba nejlepší, že jo, protože tu můžeme hrát. To bude asi nejlepší, když vyberete free to play hru a tohle to je asi všechno, tak my už se s vámi asi rozloučíme, co? Asi jo, tak jestli se vám tohle video líbilo, tady ten trapný úvod, tak můžete dát like, můžete dát odběr. A budeme se těšit u dalšího videa. Naschledanou.